Já jsem seděl vzadu a nebyl jsem připoutaný. Takže vlastně při tom nárazu jsem projít celým tím autem. Byli jsme mladí, řidič byl neskušený, udělal řidičskou chybu. Myslel si, že je Fittipaldi. Takže to rameno prolomíš, vlastně celý si tam natáhneš na cpištěl. Přeneseš váhu a dorovnáš to, jo? Už mi to je krásně, víc. Ukážem si to ještě jednou. Přenáší to auto, přenáší. Pecka. Když se člověk dostane na vozík, začínáte úplně od znova, úplně vlastně jako od malého miminka, učíte se vůbec posadit, otočit, začínáte se oblíkat, učíte se čistit si zuby, jíst a ta soběstačnost vůbec pomalinku, po malých krůčcích se jako zlepšuje, ale trvá to hrozně dlouho. Není to jako, že by člověk za týden všechno uměl, ale je to práce na měsíce až roky. Dýchej to, dýchej. Co bylo asi nejtěžší, byly přesuny z toho lehátka na vozík, z vozíka na lehátko, kde člověk si říká, tak co na tom je, někdo mu to ukáže, on to udělá, je to, ale je to proces, který mi trval třeba 5, 7, 8 měsíců. Mně bylo strašně těžké a určitě je to těžké pro všechny, je, že vlastně změní se vylučování moči a stolice. Na začátku to tělo je naštěstí chytrý a umí se s tím pak popasovat, ale na začátku člověk tady ty věci nemá vůbec pod kontrolou, což jsou vlastně pro každého běžné věci. Takže nosíte pleny, pomočujete se, pokálíte se a ještě si z toho neumíte ani sami pomoct, takže vlastně musíte někomu říct, aby vám pomohl očistit, pomoc vám vůbec se vyprázdnit. Řekl bych, že je to na tu lidskou důstojnost na začátku jakoby takový ten nejtěžší balvan. Já když jsem se dostal na vozík, tak vlastně nejvíc mi pomohlo, že jsem viděl ty ostatní lidi, co všechno dokážou, co umí. A měl jsem to štěstí, že jsem se dostal k téhle práci, že můžu ostatním pomáhat na tom začátku, kde vím, jak je to těžký. A tím, že jim můžu ukázat a tím, že jsem si prošel tím, čím si procházejí oni, tak je vlastně pro něj jednodušší to ode mě přijmout. Pojď se tam spíš nejdřív přesunout. Pěkně si tam najet ze šikma. Zase ten přesun, jo? Nejdřív zadek dovnitř a tělo ven. Když jsem se znovu dostal k řízení, byl to pro mě obrovský obrat v mém životě, protože pro člověka na vozíku je auto jeden ze stěžejních nástrojů, vůbec jak se někam přepravovat, dopravovat. Vůbec si nedokážu představit svůj život bez auta. A na silnicích dneska vnímám, že lidi si tam i třeba kompenzují nějaké svoje ega a i vnímám to, že si každý myslí, jako že je prostě největší super řidič, šampion a že ta silnice patří jemu a že všichni ty ostatní jsou jako lůzři, ale vůbec si neuvědomuje právě, co všechno může tím způsobit nejen sobě, ale i právě tomu okolí. Tady v tom vlastně ten úraz si vůbec nevybírá, jo? Jestli je někdo bohatý, chudej, chytrý, hloupý, vzdělaný, nevzdělaný. A spousta lidí si myslí, jako, že jich se to netýká, jako mě tohle se stát přece nemůže. Já můžu jet takhle a nevybourám se, já můžu skočit do vody a nezlomím se, já můžu dělat hlouposti a nic se mi nestane. Ty to zvládneš, CZ.